To je naše škola, tohleto, 4. základní škola Kolín. Vidíte ty kretény, jaký tady existujou? Třeba ten v té červený mikině, teď se ke mně blíží. Teď mě asi bude chtít zmlátit. Pomoc, pomoc, teď tě bije, vidíte to, jak tě bije? Kurva, bije mě, bije. A tady je další kretén. Ano, Mára Bečvárovský a Jiří Sladký. Největší kreténi z naší školy. Tak běžte, být, jedu. No a na začít to skurvený kruml, který to objednal. Štěpán Kruml, pak to dá na YouTubeku, víte. Oj. Hej, dáme to. Pojď vole, dělej, bije. Ivane, bij. Ivane, bij. Teď už tady není srada, to budu muset se stříhat, vole. Cigolo. To je uchyl. Já to se stříhám. Vláčo, bij. By je do hlavy. Hele, to je nějaký hovňous tady projíždí. Měl otevřený okýnko, ty vole. A už zastavuje. Hele, teď asi mě půjde být. By je do hlavy. A tamhle je zvlášť Vicky Drdová, ta tam půjde taky. Vicky Drdová ze zadu. Tamhle je mladý Slado, to je brácha toho zasranýho kreténa Jirky Sladkého. A bitka, pořádná, konečně nějaká bitka. Na to jsem tady čekal jak dlouho. Ale Davide, ty držu. Jirko, dělej, já to chci vidět. A to jsou nějaký důchodci, to nás vůbec nezajímá. Tady je to pořádný vzrušo. A je to tam. Máro, ale musí to být vidět, člověče. Já tam napíšu účinkující a dám tam fotky. Proč?